Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady další zápisek do deníčkové tele československého klanu 5CSMD při klanové kampani Doba železná. Sedmý herní den této klanové kampaně za námi a tím vlastně i první polovina celé této kampaně. A my se samozřejmě společně v tomto videu podíváme na to, jak vypadal sedmý den a tak jak si shrneme tu první polovinu kampaně a jak bude v našem klanu vypadat ta druhá polovina. K tomu si samozřejmě taky něco řekneme. Alespoň načrtneme si nějaký ty plány, protože kdo ví, jak se nám bude dařit, jak budeme vyhrávat, jak budeme prohrávat a tak dále a tak dále. Ovšem, teď tedy pojďme společně na ten sedmý den, který překvapivě byl taky rekordní, stejně jako některý ty minulý dny, skoro všechny, prostě každý den lámeme nějaký rekord v téhleté kampani, no a sedmý den jsme spíše lámali ty pozitivní rekordy, takže pojďme ze všeho nejdřív na záznam bitev, protože tam se podíváme přesně na to, jaký bitvy se vyhrály a jaký se prohrály a od toho se potom odrazíme dál na dílnu a tak dále a tak dále, takže doba železná, záznam bitev, no a pojďme na první bitvu 24.7. a tu máme, no tyjo, tady je hodně bitev teďka, tu máme tady 24.7. Prochorovka, porážka. Opět jako začínáme porážkou, ale já mám takový pocit, že skoro každý klanový den je ta první bitva porážka a teprve potom se začne dařit. No ale pokračujeme dál. Doly vítězství, Prochorovka vítězství, Horský průsvik vítězství, Prochorovka vítězství, Horský průsvik vítězství, Himmelsdorf vítězství, jako jo, docela pěkný bych řekl, potom Perlová řeka porážka, Himmelsdorf vítězství, Lakeville porážka, Ensk vítězství, Westfield porážka, Ensk vítězství a nakonec Ensk porážka. Těch bitev bylo opravdu hodně, přestože i vlastně nadále nás drtili ty postihy, které máme za nedostavení se do nějaký té bitvy. No a když se na to podíváme, tak tu vlastně máme 1, 2, 3, 4, 5 porážek. Jo, 5 porážek na kolik vítězství? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12 vítězství, 5 porážek, takže ten poměr vítězství prohry je velice příjemně nakloněn pro nás. A navíc opět jsme hráli hlavně bonusové bitvy. Takže jestliže máme tolik vítězství, přitom kdy většina těch bitev byly bonusovky a i některé ty porážky byly bonusovky, kdy jsme taky získali body, tak samozřejmě jsme získali zase extrémně moc bodů a právě tam jsme opět pokořili náš rekord a získali jsme asi nějakých 250 bodů za den, jako jo. To je naprosto šílený, to je extrém. V tuhle chvíli teda máme přesně 1386 bodů, což tedy když se podíváme na žebříček této klanové kampaně, tak zjistíme, že tolik bodů stačí, abych byl na pozici 735. Jo, takže já jsem se minule radoval, že jsme v top tisícovce a my jdeme ještě nahoru. První polovina kampaně za náma a my vlastně neustále stoupáme. Na začátku kampaně jsem říkal, že očekávám, že to vlastně bude vypadat jako vždycky. První den získáme nějaký pozice hodně vysoko a po zbytek kampaně budeme postupně klesat, že jo? O 100 pozic, o 200 pozic a tak dále a tak dále. Ale my stále ještě stoupáme nahoru, což je naprosto šílený a to už je za náma polovina kampaně. Pozice 735. Takovou pozici jsme v kampani snad ještě nikdy neměli, to je fakt extrém a 1386 bodů jako opět. Je za náma 7 herních dní a můžeme si to rozpočítat, že jo? Na každý den vychází 200 bodů, na první den teda 100 bodů a plus ještě 86 navíc, takže jako fakt naprostý extrém. Co se týče bodů, získáváme strašně moc, daří se nám, je to fakt nejlepší klanová kampaň pro náš klan zatím, jako jsme tady kdy měli a po první polovině té kampaně můžu, řekl bych téměř s jistotou říct, že kdybychom po zbytek kampaně, aspoň my, co máme jako nejvíc bodů, ani nehráli, tak bychom se nejspíš stejně udrželi na tanku. Jako asi těsně na konci, jo? Ale udrželi bychom se na tanku, i kdybychom už teď nehráli. Po první polovině kampaně máme vlastně už jako hotovo, jo? Tanky jsou jistý, takže já mám naprosto jistý, že získám objekt 97 a spousty hráčů z našeho klanu získá taky nějaký ty svoje tanky, který si vyberou, což je super, protože některé tanky se pak budou hodit i do klanovek, jako třeba VKčka, nebo právě možná za určitých okolností i ty 907. Takže paráda, tanky získáme, to je prostě hotová věc. Ovšem, co bude stále ještě napínavý, je to, kolik hráčů z našeho klanu ty tanky vlastně získá. Protože v tuhle chvíli máme na tanku 16 hráčů. S tím, že vlastně
ty poslední dva hráči, no dobře, v tuhle chvíli už jenom asi poslední hráč, co je na tanku, který má teda od nás 752 bodů, tak je na pozici 3851. A potom už máme hráče pod tankem, kdy vlastně máme jednoho hráče, co má 514 bodů, ten je na pozici 5976. Toho bychom právě 8. den kampaně chtěli dostat na ten tank taky, takže pokud všechno půjde podle plánu, tak po 8. dni kampaně bychom měli mít 17 hráčů na tanku, ale uvidíme, jestli se nám to povede. Pak tam je ještě další hráč, ten je na pozici 8034, ten má 345 bodů, a potom další 8988 a ten má 288 bodů. Když se opravdu podíváme na tuhle tu kampaň, na to, jak se nám daří, je to naprosto paráda. Navíc v tuhle tu chvíli se i velice dobře ukazuje to, že druhý tým sám o sobě dokáže získávat nějaký ty body. Ono totiž, abyste se udrželi na té pozici 5500, zatím stačilo tak nějak jako každý den získat asi 80 bodů. A druhý tým dokázal 7. den získat asi nějakých 65 bodů. Jo, jenom druhý tým, který vlastně dostal jenom pár bitev, který mohli jet, a většinou dostali nějaký špatný mapy. Nebo třeba soupeře, u kterého jsem věděl, že, nebo měl jsem tak nějak tušení, že to první tým nezvládne, tak jsem to dal druhému týmu, aby první tým zatím někde jinde získal co nejvíc bodů a třeba nějaký území. Takže i druhý tým přes všechny tyhle ty problémy, které prostě pro ně nastaly, a to ještě je tu další věc, že jako druhý tým, že jo, nemá úplně ideální tanky. Často to jsou hráči, kteří prostě nehrajou pravidelně klanovky, tak i tak dokázal za ten den získat kolem těch 60 bodů, takže opravdu potom můžu vybrat nějaký ty hráče z druhého týmu a přesunout je na chvilku do prvního týmu a dostat je na tank taky, což je naprosto parádní a je to opravdu super, že druhý tým sám o sobě dokáže získávat body. To je taky vlastně rekord, protože druhý tým získává zatím nejvíc bodů v téhle kampani, co kdy získával, jo? Protože i některé bonusovky dokážou prostě proměnit v body, i když třeba jedou proti nějakému super silnému klanu, tak aspoň těch 5 tanků zničej a najednou ten druhý tým získá 15 bodů za prohru. No to je paráda, že jo, jako 15 bodů, to je super při takovýhle kampani. Za jednu bitvu, jo, i když je prohraná. Takže jako fakt dobrý, velice dobrý. Druhý tým teda vede si skvěle a opět teda, já jsem už 6. den, nebo potom 6. dni trošku kritizoval ten druhý tým, ale on se zase v tom 7. herním dni probudil naplno a fungoval úplně parádně. 7. den druhý tým fungoval, vždycky tam bylo 15 hráčů, skoro vždycky, protože jednou se přepojovali, myslím, takže to nestihli úplně všichni, ale jinak jakoby, kdyby tam nebyl problém s tím přepojováním, tak myslím, že vždycky bylo 15 hráčů a dokonce ještě byli nějaký vzájemci, takže si ještě mohli vybírat. Takže druhý tým se nám opět probudil, což je naprosto parádní a doufám, že to vydrží do konce kampaně, jako nechci to zase úplně zakřiknout, no. Takže tohle je aktuální situace, co se týče bodů, body prostě extrém, ty vítězství, paráda, vyhráli jsme spousty bonusovek, i prostě některé bonusovky jsme teda, že ho prohráli, ale proměnili v body jak my jako hlavní tým, tak i druhý tým. Takže jako opravdu tady není co vytknout, jako velitel klanu můžu být jenom maximálně spokojený, protože tohle jsem ani nečekal skoro, jo, my jsme nějak víc netrénovali před touhletou klanovou kampaní a zvládáme to naprosto luxusně. Porážíme často i hodně silný klany, jako fakt hodně silný klany, jo, takže to je taky velice dobrý. Já jsem ale v minulém videu ani možná skoro nemluvil o územích, což je taky docela důležitý, protože co se týče území, tak vlastně minulý den jsme měli 4 a teďka jakoby, teda takhle, po 6. dni jsme měli 4 nebo 5, myslím, že 4 ale, a po 7. dni máme zase teda jenom jedno území, což je trošku škoda, jo, furt nás omezujou ty postihy, protože já jsem tak nějak předpokládal, že to bude vypadat tak, že prostě, jo, nějaký ty 3 dny vydržíme, a potom co jsme tam nasekali fakt strašně moc postihů na začátku, a že ty 3 dny vydržíme tak nějak bez postihu, jenomže my vlastně pokračujeme tím stylem, že neustále máme plný počet postihů, nějaký se nám vymaže a my zrovna získáme novej. Ano, i 7. den jsme získali další postihy, takže vlastně pokračujeme tak nějak v tom, že neustále nemůžu přihlásit zrovna moc klanovek, ale když už nějaký klanovky jedeme, tak to jsou bonusovky, takže často prostě máme šanci získat spíše víc bodů za méně bitev, jo? Já vím, i tak to vypadá, že v tom záznamu bitev je toho docela dost, ale tak ono, když se na to podíváme trošku podrobněji, tak vlastně zjistíme, že já jsem mohl normálním způsobem přihlásit jenom jednu bitvu a to je
No, co to vlastně je tady? To si nejsem ani úplně jistý. Aha, to je asi druhý tým. A potom tady to vlastně byly bonusovky. Prochorovka byla bonusovka, ty doly byly bonusovky, tahle Prochorovka byla taky bonusovka. Horský průsmyk to... To byla taky bonusovka. Tahle Prochorovka byla taky bonusovka. Tenhle Horský průsmyk taky bonusovka. Pak myslím, že tenhle ten Himmelsdorf, ten už nebyl bonusovkou. Perlová řeka bonusovka. Tenhle ten Himmelsdorf, to myslím furt jakoby... To nebyla bonusovka, myslím, ten Himmelsdorf. Lakeville bonusovka, Ensk nebyla bonusovka, Westfield bonusovka. Že vlastně jako z normálních bitev tady jsou ty Ensky tady a ty Himmelsdorfy a to je všechno, jo? Všechno ostatní jsou bonusové bitvy, které se mi podařilo přihlásit, ať už v aukci za klanový body slávy, kterých máme celkem dost i přes postihy, takže to můžu využívat, můžu díky tomu přihlašovat nějaký speciální bitvy, plus teda to, že jsme měli tolik území, teď už máme teda jenom jedno, takže uvidíme, možná to bude trošku horší teďka, snad si s tím asi nějak poradíme, snad dokážu někde nabrat ty klanovky, abychom mohli hrát, abychom mohli získat co nejvíc bodů a hlavně, aby zároveň mohl hrát i druhý tým. Jasně, já tady trošku riskuju, že se snažím vždycky, aby byly dvě klanovky najednou a pak se to někdy sejde, že jsou třeba tři, ale já se snažím, aby byly dvě klanovky najednou právě proto, aby mohl hrát i druhý tým, aby druhý tým mohl získávat nějaký body a my jsme si potom mohli vybrat některý ty hráče z druhého týmu, který dostaneme přes ten první tým rovnou na ten tank, jo, takže je to takový trošku riskantní, asi by se to dalo hrát i prostě... Bez těch postihů, že bychom hráli trošku opatrnic, ale zase druhý tým by se nedostal tak často vůbec ke hře a hlavní tým by se ani nemohl vybírat, zase kterou bitvu chce víc, takže takhle je to ideálnější, i když prostě neustále máme narvaný ten plný počet postihů. Naštěstí to není až tak strašlivě omezující, že když bychom třeba měli plný počet postihů, že bychom nemohli přidat si klanovky, tak to naštěstí nefunguje, vždycky tam jedna klanovka je, plus prostě dá se s tím něco vždycky dělat, protože ono to vlastně funguje tak, že máte, že jo, už jsem o tom mluvil několikrát, je 8 startovních časů, přitom jakoby 4 jsou tak nějak hlavní, je to 19.00, 20.00, 21.00 a 22.00. Já můžu s plným počtem postihů přihlásit jednu klanovku, takže já ji můžu přihlásit na 19.00, ovšem přesně ve chvíli, kdy padne 18.00 a uzavřou se přihlášky na 19.00, tak jakoby ta naše klanovka už je potvrzená a mně se vrátí ta možnost přihlásit jednu klanovku. Takže já zase můžu posunout o hodinu dál tu jednu, co máme a takhle můžu pokračovat dál a díky tomu můžu nějaký bitvy přihlásit, i když máme tolik postihů. Takže to je paráda, dá se s tím vždycky něco dělat a právě proto je i dost důležitý, aby velitelé klanů si vždycky nastudovali opravdu ty pravidla a nastudovali, co se dá dělat a co se zase nedá, jo? Protože potom můžete fakt zajistit spousty bitev, i když to vypadá dost nepěkně kvůli těm postihům, no. Takže tolik bychom měli k územím, máme v tuhle chvíli teda zase jedno území, přičom jakoby po tom 6. dní jsme měli rekordně moc území, já ani teďka nevím, jestli jsem to vůbec zmínil, možná jsem na to úplně zapomněl, tyjo. Ale teďka máme teda jedno území, máme hodně klanových bodů, takže díky tomu snad nějaký ty klanovky hrát budeme, nějaký ty bonusovky a uvidíme, jak se nám teda bude dařit dál, no, jako pozice 735. Jako nevěřím tomu, že bychom na téhle pozici byli po konci kampaně, jo, takhle vysoko se asi neudržíme, protože to bude čím dál tím horší, jako jo, udržet se někde vysoko. Jo, prostě jak ta kampaň pokračuje, tak ty klany už budou mít aktivovaný takový ty bonusy, že získávají víc bodů a tak dále prostě, no. Ale zároveň věřím tomu, že bychom mohli bez problému získat i ten 3D styl na tu 121, což by bylo paráda, to by mě hodně potěšilo. No uvidíme hlavně teda, kolik hráčům z našeho klanu se podaří nakonec ty tanky získat. Určitě by to mohlo být více jak 15 lidí, jo. A byl bych rád, kdyby to bylo více jak 16. Ale zase uvidí se, záleží všechno taky na tom, jak se bude vyhrávat, kolik těch klanovek vlastně dokážeme opravdu přihlásit, protože taky já spousty klanovek přihlašuju díky tomu, že máme území. To je v pohodě, dokud území držíme, je to v pohodě, dokud máme aspoň jedno, tak to hodně pomáhá. Ale taky hodně klanovek přihlašuju díky aukcím, že vlastně za ty klanové body slávy můžu zkoušet aukce směrem na tu druhou mapu. Tam se teda musíme smířit s jakýmakoliv mapama, na kterých se bojuje. Proto právě tady máme věci, jako je Westfield Step, Prochorovka a takovýhle, jo. Ty Himmelsdorfy tak nějak ubejvají, jak vidíte sami, ale zase je za to spousty bodů za ty bitvy, takže se nám to vyplatí. Ovšem i tyhle ty aukce budou čím dál tím složitější, jak prostě se půjde do další a další fáze té kampaně, jak se to bude blížit k tomu konci, tak ty aukce budou dražší a dražší, aby to prošlo, jo, takže samozřejmě i tohle bude trošku problém. Je možný, že hlavně na konci kampaně posledních pár dnů budeme dost klesat dolů, ale nebudeme klesat tak, že bychom nezískali tanky. To opravdu se už v tuhle chvíli vlastně stát nemůže. Jinak, když se zamyslím takhle nad tím 7. dnem, hodně mě to potěšilo, že ten druhý tým se probudil, první tým si vedl velice dobře,
Trošku smůla je, že máme jenom jedno území, jestliže předtím jsme měli čtyři, mohli jsme udržet i nějaký další, ale hod, nevyšlo nám to úplně tak, jak by se hodilo. Takže co se dá dělat, plus jako ty mapy, třeba ten Westfield, protože jako ten tady máme, že jo, 23-04 a to byla právě obrana území, jo, ten Westfield bylo naše území, takže to bohužel padlo, ale tak Westfield, jako nedá se nic očekávat, že bychom tam nějak jako extra zahráli, protože Westfield není zrovna mapa pro nás. Jeden den jsme Westfield ubránili, druhý už jsme to nezvládli, no. Takže takováhle je situace v našem klanu, vedeme si naprosto luxusně, nejlepší klanová kampaň pro nás zatím, to jako je naprosto jistý. No a sedmý den vypadal tak, jak vypadal, vypadal dobře. Rekordní počet bodů a ještě se pojďme podívat na náskok, který jsme opět vytvořili, protože v tuhle chvíli po sedmém dni máme náskok na pozici 5500, 821 bodů. Po šestém dni jsme měli nějakých 643 a po sedmém dni 821. Tady můžete jasně prostě slyšet, jak to vypadá s těma bodama, jo, a že vlastně ten náskok máme naprosto extrémní. Víc jak polovina našich bodů, a to jako už vodost, jo? Vodost víc jak polovina našich bodů je jenom náskok, takže je fakt paráda. Trošku menší náskok máme na 3D styl, ale tam je to i tak nějakých 653 bodů náskok, takže furt jako naprosto luxusní. 3D styl s největší pravděpodobností získáme taky. Tady si jenom budu muset dát pozor, protože jak budu chtít nějaký ty hráče z druhého týmu dostat nahoru na ten tank taky, tak abych zase nějakýmu hráči z prvního týmu kvůli tomu neodepřel vlastně ten 3D styl, jo, to by bylo špatný zase, jo, tak budeme muset nějak taktizovat s tímhletím, uvidíme, jak nám to vyjde. No a na závěr se pojďme společně podívat na dílnu, protože tam samozřejmě pokračuje práce na speciálním vylepšeném dmychadle. To máme tady. Aha, tak práce aktuálně nepokračuje, všechny součástky jsou hotové, tak aspoň teda ty, co jsme dali do fronty, takže pojďme dodělat ty další. Máme už 5 spojovacích materiálů z 5, to je super, a chybí nám 3 součásti podvozku, ty už bychom mohli dneska rád dodělat, jo, výborně. No a teďka teda potřebujeme součásti motoru a nástroje. Nástroje potřebujeme dvoje, zatím můžeme dát teda jedny do výroby, takže to uděláme samozřejmě, jo. Vlastně, jasně, to stačí jenom odkliknout, no a teďka zase máme vlastně nastavenou frontu na výrobu na nějakých 17 hodin, takže to je v pohodě, to nám zatím stačí, ale myslím si, že možná v příštím díle deníčku velitele už společně budeme i rozebírat některé ty součástky, které nepotřebujeme a sestavíme už i nějaký součásti toho motoru a dokončíme i ty nástroje, jo, takže myslím si, že v osmém díle této minisérie se budeme blížit ke konci týhletý dílny a budeme se blížit k tomuhletomu bonovýmu vylepšenému dmychadlu. Zatím to vypadá fakt luxusně, že z týhletý kampaně získám tohleto dmychadlo, tank, 3D styl, jako to je naprostá paráda. A dokonce stále ještě se držíme v top 10% a to jako taky i docela s náskokem, ne tak velkým, ale s nějakým jo. Takže kdo ví, jestli náhodou nezískáme znova i ten 2D styl, který se myslím jmenuje Prospektor. Každopádně důležitý je, že taky budeme mít dost velký náskok oproti té pozici 5500 a to znamená, že nám zůstane dost bodů do toho speciálního klanového obchodu. Takže tahle ta klanová kampaň bude fakt naprosto luxusní pro nás a určitě jako za sebe můžu říct, že já si z této kampaně odnesu hodně odměn a spousty dalších klanových hráčů rozhodně taky. I když teda koukám, že ty bony třeba tady jsou pěkně drahý tentokrát, no, tak uvidíme, kolik toho nakonec získáme tady z toho obchodu speciálního klanového. Rozhodně bych chtěl ty 3D styly, které tady jsou, to znamená 3D styl na M60 a na VKčko, ten na Menlos, to opravdu, to bych chtěl asi nejvíc, jo, z toho, ale tak to si necháme až na konec kampaně, potom budeme řešit tenhle ten obchod. Prozatím to teda ode mě bude všechno. Sedmý den za námi, první polovina kampaně je taky za námi a vstupujeme do té druhé poloviny. Tak nějak jako, tak s takovým klidem. Při minulý kampani to furt byly nervy, jo, jestli získáme tank nebo nezískáme, nakonec jsme, že jo, minulou kampaň nezískali. Tentokrát je to prostě vyloženě taková pohodička a je to prostě úplně jiný pocit než všechny ty předešlý kampaně, kde jsme to museli drtit opravdu a do posledního dne, do posledního přepočítání jsme nevěděli, jak to dopadne. Tentokrát je to fakt taková pohodička, no ale určitě to nebude taková pohodička pro některý členy druhého týmu, který budou mít šanci dostat se na tanka a uvidíme, jestli se jim to povede.
Uvidíme, kolik hráčů na konci kampaně dokážeme na tank opravdu dostat s naším klanem. Já doufám, že co nejvíc. No ale prozatím je to ode mě opravdu všechno. Samozřejmě dneska se můžete ještě těšit na pokračování minisérie Jedeme klanovky, i když vím, že tentokrát to video vychází trošku později. No, musel jsem si po té první polovině té kampaně trošku odpočinout, takže proto tohle video vychází trošku později, ale snad se na mě za to nebudete zlobit. Zítra už snad zase vyjde včas tak, jak by mělo. No ale dneska ještě určitě minisérie Jedeme klanovky bude. Doufám, že se vám tohle video líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, a tím mě úplně mega moc podpořit. Velký like pro všechny sponzory. Napište mi samozřejmě nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Deníčku velitele a samozřejmě u pokračování série Jedeme klanovky. Zatím se mějte a zatím čau!